Čau čau lidi, já jsem Honty.cz, tohle je Skyblock 1.1. Vím, že to točil House, já bych jsem točil Skyblock 2.1, ale mně se to fakt sekalo, když jsem to natáčel, takže natáčím tohleto. Tady si natěžím trochu hlíny, trochu spíš jako celý. Udělám si cobblestone generátor, ještě si tam vytěžím ten, usekám ten strom. Doufám, že se vám tenhle Skyblock bude líbit, dělám to hlavně pro vás. Doufám, že budete mít diváci, až spadlo mi jabko, to je trochu už pozdě. Nevím, co tohle, jo. Dneska je čtvrtek, další díl by byl asi v sobotu. Nejspíš asi určitě. Teď si tady to pokácíme a musím splnit asi 25 úkolů nebo 20, já nevím, já jsem se noc nějak nekoukal, ale bude to určitě v popisku videa. Co bych jsem teďko dodal, teďko nějak jsem bez slov, poněvadž, nevím. Doufám, že se budete koukat furt na moje videa, jako ne furt, samozřejmě budete se koukat i na nějaký jiný, ale mohli byste se koukat na nějaký moje videa. Tak teď poču roztrhám. Omlouvám se, tohle je jenom trochu malinký nerozumí. Nebudu říkat s kým, je to můj kámoš, jmenuje se Scory. Třeba já říkal, že to nebudu říkat s kým, no to je jedno. Jak jsem říkal, že jsem nedopověděl, že ty úkoly budou v popisku videa, budu tam psát splněné úkoly a nesplněné úkoly. Teď jsem rozstřelil papír, protože jsem nějak se nasral, nevím proč. No to jedno. Nechci mluvit nějak prostě, jo. A mám omezený, ne jako omezený, ale chtěl bych, aby tohleto moje video bylo 10 minut, jako je to krátký, protože to bude úvod, ale protože teďko budu dělat ten cobblestone generátor a ať budu cobblestone generátor, tak pak budu obstavit ostrov. To by pak bylo rychlejc a jak udělám teď cobblestone generátor, tak by vás nebavilo, jak těžím, takže si jenom ho už prostě udělám. A asi nejspíš, jo, ještě se trochu jako, hlavně mi nepište do komentářů, že se opičím po Minecraftboxovi, po Houseovi spíš. Že dělal úplně stejnej, že jo, já vím, že dělal úplně stejnej, protože já nevím, počkej, asi dvě, já nevím, prostě jsem nad cobblestone generátora nějak nestrávil čas, jako jak se dostaví a tak, no, to je jedno, jsem se hodně craftbednul a pak vám vysvětlím proč. A teď bychom si mohli říct udělám si nekonečný zdroj a špák asi nejspíš. To až si trochu ten ostrov vidíte, a tohle je blbost, to se snažíte. Rychle. Cobblestone. Takže vidíte, tady je trochu cobblestone. Teďko doufám, že vám to nebude vadit, ale trochu si, aspoň 20 si ho vytěžím, aby jsem mohl aspoň obestavět ten ostrov nebo něco s tím udělat, aby jsem, hlavně chci udělat kamenej cobblestone, jakože místo této hlíny všude okolo bude cobblestone, protože s tou hlínou chci šetřit, protože jinak
jinde by tady v Skybooku jsem ji nenašel. A jak jsem říkal, že tohle bude takový krátký video, tak za chvilku už budu asi končit. Ještě si tady udělám nekonečný zdroj vody, třeba nevím, tak. A dostaneme to. Já nevím, takže tady, ještě si ho pár vytěžím. Tu crafting table jsem si dal sám, protože dal by se sám péct, ale jak je ta nová verze, tak mi to udělali, že se péct chutá rychlejc. Takže bych jsem to hnedka zboural a takže jsem sám dal crafting table, protože to se chutá trochu díl. No ještě do ty desítky, aspoň ten cobblestone. Doufám, že mi budete dávat lajky, odběry, napište mi, kdybyste chtěli další video, jak jsem říkal, tak ho budu točit nejspíš v sobotu. No, konečně. Tak, teď si vezmeme hop, kyblík, hop. A máme nekonečný zdroj vody, akorát, že nám to trochu bude zamrzat, protože ten biom je trochu takovej, že zamrzá voda, takže tam musíte mít torčku nebo takhle nad tím tohleto. Jo, ještě si tam přidat vodu. Já jsem si, že mi spadl někam, že ho nenajdu. No tak pro tohle video by to asi bylo všechno. Udělali jsme snad dost práci. A jestli vám to líbilo, tak dejte like. Doufám, že dáte odběr, protože to mě fakt hodně potěší. Když vidíte, tak Unkimu je tak 11, no mě není 11, mě 13. Doufám, že budu mít hodně a já musím končit, takže